Teda, Věrko, musím uznat, že ty se s tím vůbec nemažeš. Toho Arenbergera mě bylo snad i líto. Z tebe úplně mrazilo. Taky mu mohli volat Vrbata s Hančem. Ale vždyť přece jenom špatně vyplnil daňové přiznání. Ťopku, tebe oblbne fakt každej. Přece slíbil, že hned odstoupí. No. A za necelých 7 týdnů byl pryč, to se mu zase musí nechat. Já jsem zvědavá, kdo tam přijde po něm. Aby to nebylo z hrazdy na bradla. 5709, 5700, tak. Ťopku, koho tam máme dál? No, už jenom dva. Okamura a Hamáček. Proč to neseřadili podle abecedy? Kdo to napsal? No, Karel. Hynek. Macha. Svolávám vojsko do práce, ať pročistí tu stoku. Ministry všechny zdravotnictví jen z posledního roku. Zazvijete hlasem nejtišším. Hleďte je něžně rozmačkat. A v pozdní večer přidávám Okamuru a Hamáčka. Aha. Dobrý den, pane Okamuro, jsme zástupci Blanických rytířů a chceme s vámi pohovořit. Já vás zastavím. Já situaci znám, ve sněmovně jste hodně horké téma. Já už jsem se nemohl dočkat, až mi zavoláte. Proč vám to trvalo tak dlouho? No, nemáme na starosti jenom vás. No, já jsem tedy ochoten postavit se do čela vojska. Včera bylo pozdě. Pardon? Nebo máte snad někoho lepšího? Já mám národ na prvním místě. Já tady v podstatě bráním české hranice a tradiční hodnoty vlastním tělem. Spíš billboardama si špatnou grafikou. Ano, za peníze z vytunelovaného Úsvitu. To je to tež. Myslím, že nemusíme slovíčkařit. Tak, já jsem si tady připravil pár bodů. Musíme zastavit příliv islamistů, genderistů, globalistů, multikulturalistů a kulturistů. Proč kulturistů? No, protože mi dávali v děcáku potlaně. Lidi, co nám tady vnucují nový světový řád, no hlavně ty lidi, a nastolit znovu kult zdravého selského rozumu. Tak, a to je asi všechno. No, tak, ale je nás málo. Tak kdy se můžete přidat? Pane Okamuro, my vám voláme z jiného důvodu. Ale poslouchám. Na důrazné doporučení od samotného knížete Václava byste měl co nejrychleji navštívit nějakého psychologa nebo psychiatra a zkusit vyřešit aspoň některá z vážných traumat, která jste měl v dětství a v dospívání a eliminovat tu vaši obrovskou nenávist. Co to je za pitomost? Je zcela evidentní, že opakujete modely chování, kterými kdysi někdo ublížil vám. Ano. No. A to jsem viděl jenom polovinu vaší 13. komnaty. Já jsem se sice do 12 let počurával, ale to už je snad jedno, ne? Já už se nepočurávám. Prosím vás, běžte se léčit. Tak to raději skočím z okna. Pošleme ho Kubišovi s Gabčíkem. S Gabčíkem? Slováci jsou tady taky? Všichni, co za něco stáli a umřeli ještě před rozpadem. A to jsou kteří? No,
Gabčík. Tak voláme Hamáčkovi. Dobrý den. Dobrý den, pane Hamáčku. Tady zástupci Blanických rytířů a máme s vámi řeč. Já vím. Já už na vás čekám. Já bych zavolal sám, ale já jsem nevěděl jak. Na Skypeu jsme normálně jako Blaník. Já vím. Já jsem nesebral odvahu. Já si uvědomuji moc dobře, jak co jsem všechno podělal. I ty trosky z naší strany jsem úplně rozmetal. Má páteř je na tom tak, že ji drží sotva kosmodisk. Boty si o mě každý otírá. A to nejen obrazně. Já omdlévám. I ve spánku omdlévám. Prosím, pomožte mi. Já jsem poslal dopis i Čaku Novicovi a on mi poslal jenom podpisovou kartičku. No, víte, já bych se chtěl aspoň jednou v životě zachovat jako chlap. Myslíte to opravdu vážně? No, úplně vážně. Ať se na místě poopadnu, jestli lžu. No, a nezbyl po něm ani ten kosmodisk. Thank you.